Filmové novinky jsou po týdnu zase zpět. Tento díl je opravdu nabitý. 3 recenze, mnoho novinek a na závěr nás čeká aktuální téma Zlaté glóby. Tak pojďme na to. Televize Relax uvádí magazín Filmové novinky. Nejdříve si povíme něco o pátém pokračování Pirátů z Karibiku. Také si povíme něco o filmovém zpracování hry Last of Us. Mrkneme, co bude brzy v kinech. Povíme si, jak dopadla pokračování Nymfomanky, francouzský film Velká nádhera a Walter Mitty a jeho tajný život. A jak jsme již řekli, tak nakonec si povíme, kdo vyhrál letošní Zlaté glóby. Sedm let starou adaptaci slavné herní série Hitman si asi pamatuje každý. I když u kritiků a diváků nesklidila velký úspěch, dokázala na sebe čtyřnásobně vydělat. Teď se chystá restart. Původně měl nájemného zabijáka s čárovým kódem na zátylku hrát zesnulý Paul Walker. Jeho smrt však přípravy filmu velmi zkomplikovala. Projekt Agent 47 byl tedy pozastaven. Režisér Alexander Bach však nedávno našel adekvátní náhradu. Měl by se jim stát Trooper Friend, známý třeba z filmu Pýcha a předsudek nebo seriálu Ve jménu vlasti. To, jestli mu role holohlavého agenta 47 sedne, ještě uvidíme. Každopádně jsou do tohoto filmu vkládány velké naděje. Když vše půjde tak, jak má, mohli bychom se dočkat i dalších pokračování. Kdy přesně se snímek dostane do kince, zatím neví. I've been doing mini lab work for over 20 years now. Filmů o sériových frazích bylo natočeno mnoho. Je vidět, že toto téma diváky stále baví. Chystá se totiž další film podle reálné předlohy. Konkrétně se bude jednat o případ muže, který v Bostonu uškrtil 13 žen a proto byl přezdívaný bostonský škrtič. Ve stejnojmenném filmu by se nám měl představit hlavní roli mladší bratr Bena Afflecka. Casey. Na režisérské křeslo usedne Mark Romanek, který má na svědomí například film Express Photo. Jeho díla patří mezi nejlépe natočená psychologická dramata. Scénář filmu dostal na starosti Jack McLean. Bostonský škrtič by měl Marka Romanka dostat do vyšší ligy, kde by mohl dokázat velké věci. Rozhodně to vypadá lákavě, ale rok vydání zatím není znám, takže nám nezbývá nic jiného, než trpělivě čekat. Hello, boys and girls, or whatever. My name is Captain. Slavná série Piráti z Karibiku se dočká dalšího dílu. Čtvrtý díl nám prakticky celou sérii restartoval a začal s čistým štítem. V pátém pokračování můžeme počítat s návratem Johnnyho Deppa a Geoffreyho Rushe. Ti si zopakují role Jacka Sparrowa a kapitána Barbossy. Momentálně se hledají dva noví představitelé, konkrétně pro role Barbossovy dcery Kairiny a záporáka Brenda. Ty by si podle posledních informací měli zahrát Rebes Hall a Christoph Waltz. Karina je mnohými považována za čarodějku, ale je pouhou astroložkou. Samozřejmě se do ní Jack zamiluje, Barbossa s tím ale nesouhlasí. Toho vede k tomu, aby se přidal na Brandovu stranu. O celkovém příběhu se zatím ví jen to, že Jack bude hledat Triden, tedy trojzubec. Natáčení začíná příští rok. Režie se zhostili Joachim Rönning a Espen Sandberg. Uvidíme, zda tato pirátská série má ještě co nabídnout, nebo by spíš měla už navždy zakotvit. There should be a captain in there somewhere. Filmy podle her se v nejbližších letech dočkají velkého boomu. Měli bychom se dočkat Assassin's Creed, Uncharted, nového Tomb Raidera nebo Mortal Kombatu. Studio Sony by chtělo však využít i své nové značky The Last of Us. Exkluzivní hra pro PlayStation 3 překvapila svou výpravou, proto není divu, že autoři chtějí vytvořit také film. Zdánlivě jednoduchá zápletka dokázala dostat nejednoho hráče. Ve zkratce, lidstvo postihne neznámá nákaza. Lidé žijí v kolonii
nich a snaží se přežít. Bojují nejen s nakaženými, ale také mezi sebou. Mezi nimi jsou i výrazné postavy Joela a Ellie. Ti se spolu vydávají na strastiplnou cestu. Sony si nechala zaregistrovat doménu thelastofusmovie.com, což naznačuje, že se filmu možná opravdu dočkáme. Zatím ještě nevíme, kdy se tak stane a nikdo by po případě stvárnil hlavní role. Ale už teď můžeme říct, že to zní opravdu báječně. Jack, work okay? Koncem ledna vstoupí do kin americko-ruský akční thriller Jack Ryan v utajení. Zajímavostí této novinky je její režisér Kenneth Branagh. Ten se totiž kromě režie, kde má na svědomí například Hora, také dost často sám postaví před kameru. Utkvět vám mohl především jako potterovský profesor Lockhart z Harry Potter a Tajemná komnata. A tentokrát si ve svém vlastním filmu střihne dokonce roli hlavního záporáka, ale pěkně od začátku. Jack Ryan v podání Chrise Pinea je veteránem z Afghánistánu, má doktorát z ekonomie a nyní působí v CIA jako finanční analytik. Svoji práci však dobře tají, dokonce i před svojí ženou Keirou Knightley. Pak ho však jeho nadřízený stvárněný Kevinem Costnerem pošle prošetřit podezřelou finanční transakci do Moskvy. Hned po příjezdu však místní mafie začíná usilovat o Jackův život. V nebezpečí se posléze ocitá i jeho nic netušící manželka. Jack se tak bude muset z prostého úředníka změnit v hrdinu, který posléze zachrání svět. Pokud tedy máte rádi akčňáky s tajnými agenty, pak je pro vás Jack Ryan v utajení tou pravou volbou. V kinech už od 30. ledna. John Wells je poměrně neznámý režisér, který se věnuje převážně seriálům. Stejně tak Tracy Letts, který však v seriálech spíše účinkuje. Jednou z jeho scénaristických prvotin je filmová verze divadelní hry Blízko od sebe. Tahle hořká komedie nás seznámí s rodinou Westonových, kde si všichni její členové po letech sejdou na pohřbu otce, básníka a alkoholika, který si vzal život. Tento pietní akt však nemůže proběhnout v klidu. Vdova po zesnulém podání Meryl Streep rozvíří staré spory, které měla se svými třemi dcerami. Postupně se tak film mění z komedie spíše na drama. Kromě Meryl Streep ve filmu zazáří například Julia Roberts, Benedict Cumberbatch nebo Ewan McGregor. Pokud vás tedy přitahují dramata plná konfliktů, vyražte do kina na Blízko od sebe už 30. ledna. Prefer to think that Santa Claus brought you presents too. I missed Uncle Beth's funeral. It doesn't mean anything compared to what you have in your heart. Belle, where are you living now? I beg your pardon? You and Barb are separated, right? Or are you divorced already? Is there a younger woman involved? You've said enough on this topic. Yes. Well, see, odds are against you there, babe. That's pleasant. My day, family stayed together. I'm a man on fire, walking through your street with one guitar and two dancing feet. You're supposed to be smoking? Is anybody supposed to smoke? What are you doing? Do I smell what I think I smell? Be a father. Help me. Our kid is trying to deal with this madhouse you dragged her into. This madhouse is my home. You have to think about that statement for a second. Marriage is hard. That's one thing about mom and dad. You gotta tip your hat to anybody who could stay married that long. Kern killed himself. Thank God we can't tell the future. We'd never get out of it. Pokračování kontroverzního a u nás velmi úspěšného filmu na sebe nechalo čekat pouze 14 dní od uvedení první části. První, co napadne diváka, bude sled otázek. Je lepší? Je horší? Bude to téměř ten stejný film?
Herecké duo Charlotte Gainsbourgová a Stellan Skarsgård je zde opět. Jejich výkon se nezměnil a je stejně dobrý jako v první části. Skarsgård se už na plátně neblízkne tolika metaforami, to by ale bylo pouhé zvaření z vody. Jen obyčejné opakování úspěšného prvního dílu a gradování by nikdo neuvítal. Nepřijdeme však o další moudra z oblasti znalostí hudby, církve a deviací. Samotný druhý díl je dlouhý 123 minut, je opět rozdělen do několika dějství. Samotný režisérský sestřih bude mít 180 minut a režisér von Trier slibuje velkou podívanou. Opakování, respektive samotné pokračování v ději, ve stejném vypravěčském stylu trošku vyčpí. Již není tak zábavné jako v prvním díle a stává se z něj klišé. O zvláštění příběhu mají na starosti vtipné události. Mezi nejzajímavější patří past na houf milenců a lžíce pod cukní ve vybrané restauraci. Řada diváků se dozajista těšila z plakátů na herce, jako je sympatický Willem Dafoe. Ten se ale bohužel příběhem jen mihne jako vedlejší postava. Řada herců se ani ve filmu nesvlékne, jak naznačují jejich billboardy. Pokračování tak dokončí první díl a ukojí divákovu touhu, jak dopadne příběh Joey a jejího povědníka. Neurazí, ale ani není tak strhující a zábavné jako první díl. Režisér je však opět velmi vkusný a film nepřešel do vulgarity. Zlatý globus za nejlepší cizojazyčný film letos vyhrál film Paula Sorrentina, Velká nádhera, La Grande Bellezza. Zlatý globus je jakousi předzvěstí cen Akademie, je tak ve hvězdách zase povede obhájit titul i v této soutěži a získat zlatého Oscara. Snímek má k tomu však všechny předpoklady a byl nominován. Film začíná poklidně a ukazuje nám krásy Říma. Mohl by tak být inspirací našich filmařů, jak mají vypadat kvalitní exteriéry. Vynikající kamera používá všech vymožeností moderní kamerové techniky, která nás bude provázet celým filmem. A to už od noční scény na začátku, kdy vidíme krásně nasvícené celky a obrazové montáže za doprovodu posledního hitu Boba Sinclaira Far Le Mor. Ten je stejně jako celý film v italštině. Není to na škodu, naopak tento zvukomalibný jazyk jaksi doplňuje děj na plátně společně se strhujícím soundtrackem. Příběh filmu nás zavede do života Giuseppa Gambardella, který je italským spisovatelem a patří do římské smetánky. Ta si užívá přepichu a bujarých večírků, není samotná a jede v tom s ní i církev. Někomu tak může film připomínat neorealistické filmy režisérů, jako byl Federico Fellini a Michelangelo Antonioni. Stejně jako oni si Sorrentino vybral současnou italskou společnost a kritizuje ji. Celá kritika se odhrává na pozadí příběhu. Pokud tedy bude divák chtít, může ji zcela ignorovat. Film nabízí několik možných úrovní zážitku, počínaje povrchní montáží epických záběrů na krajinu doplňujících příběh Giuseppa. V druhé rovině si divák může všímat vztahových niancí mezi Giuseppem a jeho přáteli, služebnou a milenkami, ale i pátera s jeptiškou na večeři v luxusní restauraci. Zdařile se vyhýbá klišé uměle vypadajících scén, které užívali jeho učitelé. To můžeme vidět ve scéně zachycující ordinaci plastického chirurga, kde je ukázána pomyslná tma pod svícnem. Přibližuje se tím tak dnešnímu divákovi více než jeho slavní učitelé. Roli Giuseppa stvárňuje Tony Servillo. Jeho prolínání mezi skutečností a některými představami doplňuje vedle jeho hereckého výkonu a kamery také skvělý střih, který přečí i ty nejlepší hollywoodské filmy a umožňuje tak divákovi proplout celým dějem jako při plavbě Giuseppa v moři. Film bychom také doporučili všem divákům díky jeho širokému záběru. Není totiž určen pouze pro intelektuály či filmové kritiky, jak by se mohlo někomu zdát. Italská renesance je reinkarnována v Sorrentiniho tvorbě. Walter Mitty, v mládí punker, skejťák, prostě pohodář. V dospělosti snílek bez odvahy a třídič negativů pro magazín Life. Rád by cestoval, viděl svět, prožil dobrodružství a opravdu žil. Obdivuje slavného fotografa, Sheena O'Connella, pro kterého dělá jakousi spojku v Life. Ten takový život má, cestuje po celém světě a fotí svět svým pohledem. Zpočátku je film jen o fantaziích samotného Waltera. Ve svém světě je hrdinou, cestovatelem a dobrodruhem. Tyto fantazie jsou sice fajn, ale obarvují jinak celku nezáživný začátek. Jsou ale na druhou stranu občas až zbytečně vyhrocené. Celkově by mohly být kratší, popřípadě podány ne tak drastickým způsobem. K
Když se ale film posune do další části, tak se divákovi dostane opravdu krásný pohled na různé krajiny světa, od Grónska přes Island, Himaláje a další. Příběh jako takový je velice jednoduchý a v podstatě v sobě nemá tolik, kolik by se dalo čekat. Divák by ale neměl hledat pointu v tom, proč a kam hlavní postava Walter cestuje. Jde totiž o odhodlání, odvahu, o splnění svých snů a celkově, jak neupadnout do šedého a nudného života. Na konci vidíte kompletní přeměnu člověka, který neměl odvahu ani oslovit pěknou ženu, na dobrodruha, který překonal své překážky plné strachu, bojácnosti a pouhých fantazií. Po shlédnutí filmu budete mít okamžitě nutkání vzít zaprášenou krosnu, vyrazit do světa a zažít alespoň zlomek toho, co hlavní postava. Snímek režíroval a zároveň hlavní postavu hrál Ben Stiller. Je vidět, že s každým dalším filmem v podstatě dospívá a postupně se zbavuje své nálepky praštěného komika. Film tedy rozhodně doporučujeme a měli byste si na něj zajít do kina. Probudí to ve vás cestovatele, o kterém jste třeba ani nevěděli. Jedná se o hodně motivační snímek a i když se nejedná o film roku, tak ve vás rozhodně zanechá něco, co vás bude hřát ještě pěkně dlouho. People actually really are connected to Walter's story and to sort of his kind of emotional journey. He ends up living out a huge adventure that changes his life entirely. It's a comedy, drama, or adventure story. Life is about courage and going into the unknown. This character existed. Gentlemen, Tina Fey and Amy Poehler. Zlatý globus je filmová a televizní cena, která je udělována každý rok v lednu Asociací zahraničních novinářů v Hollywoodu v Los Angeles. Vzhledem k předávání globu na počátku sezóny udílení cen, bývají globy vždy prvním náznakem Oscarových nominací. Komise o 85 členech uděluje ceny v celkem 25 filmových i televizních kategoriích. Letošní 71. udílení cen Zlatý globus se uskutečnilo 14. ledna v hotelu Beverly Hilton v Beverly Hills v Los Angeles. Diváky již po druhé gala večerem provedla dvojice komediálních hereček Amy Poehler a Tina Fey. Cenu za celoživotní přínos filmovému průmyslu získal režisér, scénárista a herec Woody Allen. Miss Golden Globe se stala herečka Suzy Bacon. V kategorii filmové drama vyhrál životopisný snímek 12 let v řetězech. Film v režii Steva McQueena vypráví o černošském otrokovi Solomonovi, jak se dostat z okovů na svobodu. Dále na cenu za nejlepší filmové drama byl nominován vesmírný snímek Gravitace v režii Alfonse Cuarona se Sandrou Bullock a Georgem Clooneym v hlavních rolích. Thriller Kapitán Phillips podle skutečné události mapující přepadení americké lodi Maersk Alabama somálskými piráty s Tomem Hanksem v hlavní roli. Filoména, příběh ženy pátrající po svém synovi, jenž byl v mládí násilně odebrán jeptiškami v klášteře a nabídnut k adopci. A závodní drama Rivalové v režii Rona Howarda, vyprávějící o dvou pilotech Formule 1, kteří jsou soky nejen na okruzích, ale také ve skutečném životě. Kategorii nejlepší komedie muzikál vyhrál snímek Špinavý trik v hlavní roli s Christianem Balem, který zde stvárnil podvodníka Irvina Rosenfelda, který je přinucen ke spolupráci s agentem FBI. Špinavý trik tak porazil nominované snímky jako Inside Llewyn Davis, režírovaný bratry Coenovými, v hlavní roli s Justinem Timberlakem. Nejnovější film Martina Scorseseho Vlk z Wall Street s Leonardem DiCapriem v roli vychytralého akcionáře. Dále také road movie Nebraska o problémech přicházejících se stářím a romantické drama Her. Za nejlepší režii byl nominován Paul Greengrass za thriller Kapitán Phillips. Dále Steve McQueen za životopisné drama 12 let v řetězech. Alexander Payne s road movie Nebraska. David Russell za Špinavý trik a Alfonso Cuarón za drama Gravitace. Cuarón také podle mnohých očekávání proměnil svou nominaci na zářivou sošku. Cenu za nejlepší ženský herecký výkon v hlavní roli ve filmovém dramatu si odnesla Kate Blanchett za roli Jasmíny ve filmu Woodyho Elena Jasmíněny slzy. Nejlepší herečkou v kategorii komedie muzikál se stala Amy Adams za roli ve filmu Špinavý trik. Cenu za nejlepší herecký výkon ve vedlejší roli si odnesla Jennifer Lawrence za roli ve snímku Špinavý trik. Lawrence tak porazila například Julie Roberts nebo Sally Hawkins.
Roberts. Zářivou složku v kategorii nejlepší mužský herecký výkon ve filmovém dramatu si odnesl Matthew McConaughey za roli elektrikáře Rona ve filmu Klub poslední naděje. Nominováni byli také Tom Hanks za roli kapitána Phillipse, Robert Redford za film Vše je ztraceno, či Vettel Afor za drama 12 let v řetězech, nebo Idris Elba za snímek Mandela Long Walk to Freedom. V kategorii nejlepší herec v komedii muzikálu vyhrál Leonardo DiCaprio za roli akcionáře ve filmu Wolf z Wall Street. Cenu za nejlepší mužský herecký výkon získal Jared Leto za roli transexuála ve filmu Klub poslední naděje. Nejlepším animovaným snímkem se stala předvánoční pohádka Ledové království. Tento snímek byl nominován spolu s rodinnou komedií Krůcovi a pokračováním úspěšné komedie z roku 2010 Já padl. Zlatý globus za nejlepší scénář vyhrál Spike Jonze za film Her. Cenu za nejlepší hudbu k filmu získal skladatel Alex Ebert za práci ve filmu Vše je ztraceno. Ebert tak dokázal porazit v kategorii také nominovaného Oscarového skladatele Johna Williamse. Kapela U2 si odnesla Zlatý globus v kategorii nejlepší filmová píseň za píseň Ordinary Love k filmu Mandela Long Walk to Freedom. Italské komediální drama Velká nádhera režiséra Paolo Sorrentino si vysloužila cenu za nejlepší cizojazyčný film. V televizních počinech byl v kategorii nejlepší dramatický televizní seriál nominován Perníkový táta, Dobrá manželka, House of Cards, Masters of Sex a Panství Downtown. Svoji nominaci dokázal v zářivou sošku proměnit Perníkový táta. Seriál zasazený do drogového prostředí patří k nejvíce pirátsky stahovaným seriálům na světě. V kategorii komediální seriál vyhrál Brooklyn Nine-Nine. Podařilo se mu tak zvítězit nad úspěšným sitcomem Teorie velkého třesku. Zlatý globus za nejlepší televizní film vyhrál snímek Liberace režiséra Stevena Soderbergha. Ve filmu se v hlavní roli objevil Michael Douglas, který za svoji roli získal Zlatý globus v kategorii nejlepší herec v televizním filmu. Nejlepší herečkou v dramatickém seriálu se stala Robin Wright za roli v seriálu House of Cards. V kategorii nejlepší herecký výkon v komediálním seriálu vyhrála Amy Poehler ze seriálu Parks and Recreation. Sošku za nejlepší herecký výkon v televizním filmu získala Elizabeth Moss za film Top of the Lake. V kategorii nejlepší herec v dramatickém seriálu se stal Bryan Cranston za roli Voltra v seriálu Perníkový táta. Andy Samberg získal cenu za nejlepší herecký výkon v komediálním seriálu a John Voight získal sošku za nejlepšího herce ve vedlejší roli za film Ray Donovan. Po vyhlášení Zlatých globů se už jen čeká, který ze jmenovaných filmů či umělců získá Oscara. Tak to je opět konec. Nezapomeňte na nás mrknout na Facebooku, kde nás najdete pod názvem Filmové novinky. Příště se můžete opět těšit na novinky ze světa filmů. Ukážeme si nominace na udílení cen Akademie a samozřejmě se dočkáte nových recenzí. Tak zase za týden. Pro televizi Relax a TV Pohoda Group vyrobilo Fiolasoft Studio roku 2014.